V tomto místě nebo někde ve Slaném, kde k tomu budou vhodné postoji. A takže letos to poprvé plníme toto. Chtěl bych sem poprosit slánský sextet, aby nám zahrál několik dobových melodií. Když se dívali na Facebook a na některé elektronické zdroje, tam bylo napsáno, že je to vzpomínka na všechny muže, kteří v obou světových válkách padli na straně dobra. Já musím říct, že ono je velmi těžké rozlišovat, která strana byla strana dobra, zvláště v té první světové válce, protože vy víte, že dějiny píší vítězové a to, co se v průběhu války zdá jako jednoznačné, tak po jejím konci může vypadat jinak. Každopádně já si myslím, že je dobré vzpomínat na všechny muže, kteří v těch válkách bojovali a padli či zemřeli, protože většina z nich do nich nešla, že chtěla, ale protože musela.